Strakonice vrátili fotografům po dlouhých 20 letech jejich prestižní mezinárodní soutěž Žena. Na 200 vybraných snímků, které zachycují různými formami svět žen, si až do 22. ledna můžete prohlédnout v Maltéském sále Strakonického hradu. Fotografická veřejnost, Česká federace fotografického umění a mezinárodní organizace se po 20 letech dočkali obnovení kdysi slavné soutěže Žena. Patronem gala přehlídky světového formátu se stalo Městské kulturní středisko ve Strakonicích. V sobotu 3. prosince se v Rytířském sále konala vernisáž, která zahájila výstavu vybraných a oceněných snímků. Expozice přitom představuje pouhou sedminu ze všech hodnocených prací. Autoři vítězných fotografií mluvili hlavně o prestiži, jakou pro ně získané medaile mají. Na domácím kolobiště už nějaké úspěchy mám, ale tohle je přece mezinárodní a to je trošku jiná konkurence než jenom ten náš domácí český kotlík. Další oceněný Angelo Purgert z Prahy fotí od mládí. Absolvoval fotografickou a poligrafickou školu a bronzovou medaili si ve Strakonicích odnesl za snímek ze svého charitativního projektu První republika, který finančně pomáhá dětem u nás i v zahraničí. Velmi si vážím teda této ceny, ta, co jsem obdržel dneska, to je pro mě ta nejdůležitější, jinak jsem obdržel ještě čestné uznání FIAP také z jedné mezinárodní výstavy. Také jsem vyhrál vlastně výstavu, která byla, se jmenovala Zamilovaná Praha. Cenu Grand Prix udělila porota Raulu Villalbovi z Argentiny za celou sérii snímků. Značkový fotoaparát jako Nikon Award si odnášel Fedor Gabčan, jenž se věnuje staré ruční technice, kterou si osvojil při praxi v tiskárnách. Jeho fotografie svou strukturou připomínají obraz na malířském plátně a dotykem je na snímku cítit zažehlená vosková vrstva. Unikátní vernisáž navštívil také novinář, spisovatel a fotograf Ondřej Nev s manželkou Ljubou Krbovou. Je tady vidět různé rukopisy, protože to téma je nesmírně široké. Tak jsou autoři, kteří to pojednali jaksi realisticky, jsou autoři, kteří to pojednali v nějaké humorné zkratce, poeticky. Je to velmi široké téma, je to vděčné téma. Já se osobně přiznám, že velmi ráda fotím lidi a velmi ráda mám i aranžované fotky, takže to je výstava, která mě bude určitě takzvaně po srsti. Zakladatelem výstavy byl v roce 1970 František Zemen. Ten byl dojatý vzkříšením fotosoutěže i velkým zájmem fotografů a jejich vysokou úrovní. Ono se to ocení sami, tam jste měli Pavel Hanzlíku, co asi před týdnem dostal nějakou cenu. No a ty talenti tady já nejako nechci okazovat, ale když to vidíte mezinárodní, na kolika výstavách už jste měl fotky posílal? Jsem na první výstavě jsem tady. To se někdy stane, většinou vás to vyhodí a vrátí zpátky.